Výhra nad Německem pro nás znamená určitě hodně, protože Němci naposled vyhráli Euro do 21 let a myslím si, že ty zápasy proti Německu samozřejmě jsou vždycky těžký, mají nesmírnou kvalitu, no ale zároveň my hrajeme už v podstatě zítra, nebo ty zápasy jsou strašně blízko u sebe, takže člověk si to možná ani nestačí uvědomit. Ale jak jsem řekl, znamená to pro nás hodně. No. Celý Euro, bych řekl, je takový highlight kariéry, myslím si, že pro nás, pro všechny. Takže, jak říkám, je to naše první výhra tady na Euro a jsme za to nesmírně rádi. No. S tou Anglií, ono, jak říkáš, měli jsme tu možnost se s něma potkat už v kvalifikaci a všechny ty zápasy nám ukázaly, jak ta Anglie je silná, jakou mají individuální kvalitu a jak říkáš, ten zápas byl z nich asi nejlepší. Myslím si, že nám pomohlo právě ta předešlá zkušenost v kvalifikaci. A obrovská hrdost, opravdu ještě na tom Euru, takže být v podstatě kapitán na Euru a dostat tady tu možnost, tak byl jsem za to nesmírně rád a hrdej. Já si pamatuju právě jenom, jak to vítěz odlavičkoval, tak asi nějaká prvotní reakce, prostě jít ven z toho vápna. No a potom jenom vidím, jak se to dostalo k Vaskovi, takže jsem mu chtěl, já nevím, být jako možnost, aby to mohl sklepnout. A pamatuju si, že prvotní myšlenku jsem měl, že jsem chtěl hrát za tu obranu. Ale viděl jsem, že Kara to chtěl spíše do nohy, takže jsem to dal Karovi, no a Kara pak našel Vasku a Vaska utek a Seki pak dal gól, no. Až bylo to rychlý, Vaska tam utek, neskutečně se mezi něma protáhl, no a pak i Seki to dobře zavřel na té zadní a myslím, že celkově jako to byl pěkný týmový gól. Velký emoce, já si pamatuju právě, jak jsme dali ten gol. Teď jsem, když jsem se na to koukal zpětně, tak myslím, že je tam jenom záběr. V podstatě pak, jak se rozeběhneme, tak nesmírně rád za to, že jsme mohli dát ten první gol, že jsme mohli jít do vedení a výbuch emocí. No. Samozřejmě euforie, velká radost a myslím si, že i že jsme se pak jako snažili jako zorganizovat a aby jsme třeba nedostali hnedka gól po 5 minutách a chtěli jsme dát dalšího gól a nechtěli jsme jako zalíst. Samozřejmě to Německo má kvalitu, takže nějaké jako části toho zápasu jsme věděli, že budou třeba dominovat, no ale být pořád nějak jako zorganizovaný a plnit si ty úkoly. Standardky obecně, myslím, že víme, že nám můžou pomoct skor proti soupeřům, jako je Anglie nebo Německo, kdy třeba ta převaha na tom balónu není. Takže jsme se na tom dali záležet, jak už právě na tom tréninkovém kempu, tak pořád tady to pilujeme a nakonec jsme zdali gol ze standardky, takže určitě to pomohlo. Si pamatuju, jak jsem střídal, tak nejdřív velký nervy, protože člověk, jak je možná na lavičce, tak to prožívá ten zápas nebo má z toho větší nervy, než třeba když je na hřišti. Takže to bylo takový nahoru dolů, jsme že jo, dostali góla a potom nějaké konci, že jo, jsme měli tu standardku, tak jsme všichni na lavičce doufali a vyplatilo se to a potom že všichni úplně na lavice, vím, že snad Pedro si nějak udělal něco se Slavem při oslavách, takže to bylo vtipný. No. Asi kdyby mi to někdo řekl před zápasem, remízu s Německem a potom se poprat o postup s Izraelcem, tak bych to asi bral, ale myslím z toho vývoje, z toho zápasu, když jsme vedli, byly tam i nějaké šance, samozřejmě Němci měli taky šance, tak to bylo takový jako mírný zklamání po tom, co jsme dostali góla, ale pořád jsme věřili a nakonec jsme dali tu druhou branku, takže jak říkám, jako velká radost a euforie. No. Všichni, jak hráči, tak realizační tým jsme oslavovali
a právě i po té práci, jakou jsme vložili do té přípravy a všeho, tak se to vyplatilo a výhra nad Německem, tak to byla ještě úplná ta třešnička na dortu, že proti úřadujícím mistrům jsme mohli takhle brát 3 body. No. Jarem, vždycky, když přijdeme na pokoj, jak to probíráme, myslím si, že už hned po zápase jako se všemi hráči to nějak probíráme a vyhodnocujeme se třeba situace, jak jsme to mohli vyřešit, co byla třeba škoda. A co se týče spánku, jak myslím si, že skoro nikdo po zápase nemůže jako pořádně usnout, protože na to trvá, no a ale hrajeme za 3 dny znova, takže člověk se nad tím jako ani nepozastaví, ani si to možná jako neuvědomí, že je to prostě velká výhra nad Německem, ale musí jako přepnout na další zápas, akor ještě když je to v postu. Takže teďka je v podstatě hlava nastavená na to, aby jsme postoupili. Asi jsme byli všichni unavení prostě z toho zápasu, protože ten zápas, oba dva ty zápasy jsou fyzicky náročný, jak proti Anglii, proti Německu, když nejste tolik na tom balónu a je to těžký v tom, že musíte ty situace řešit opravdu na výbornou, protože s tím míčem se třeba tolik nepotkáte. Ale takže bych řekl asi, že to byla spíš únava než fokus a zároveň víme, že ty zápasy jdou rychle po sobě, no, takže na oslavě ani není moc čas. No. Řekl bych, že dobře, že se cítím jako připravený, že když jsem byl zraněný, tak si myslím, že jsem se na to euro připravil dobře, ale určitě tam asi nějaká ta zápasová kondička určitě chybí, to nebudu lhát, ale jak jako pocitově, jako fyzicky, tak i v hlavě se cítím jako dobře na ty zápasy. Moje rodiče jsou tady, právě v Gruzii, takže hnedka, jak skončil zápas, tak jsem šel za něma, tak všichni byli rádi a vím, že pak mi posílali třeba videa, jak slavili s fanouškama, tak to bylo vtipný. No ale jinak jako z Čech dostáváme všichni tady hráči jako zprávy, podpora je velká, takže to nám určitě pomáhá i do toho dalšího třeba zápasu s tou Izraelí. No. Není to úplně ideální ten přejezd, přece jenom právě, když je to hnedka po tom zápase a hrajeme, já nevím, zítra v podstatě, tak to tělo možná ani nestihne úplně zregenerovat, ale takhle to je to pro všechny stejný. Takže jako na to bych jako ani nekoukal, prostě máme další zápas, musíme se na to připravit a zvládnout. No. Už hned po zápase, jako když jsme slavili, tak prostě jsme si všichni říkali, že jako chceme ten zápas vyhrát a že na remizu, myslím si, že by to bylo to nejhorší, co bychom mohli jako hrát. Samozřejmě víme o tom, že ta remíza stačí, ale myslím si, že do toho zápasu musíme jít s tím, že chceme vyhrát. No.